Dělej. Ta sponka nejde vyndat, a do prdele. Jeď. Prdel. Sponka posraná. To je ta sponka. Protože všichni měli MPčka. A ten druhý je vybavený šroubovákem. A tak tam ten má to jsem kvůli tomu se taky nešel, Jo. Věděl jsem a moc ještě... Já jsem tam nebyl. Já už nedovedl. Odchyť si ho. Dělej, vole! Ty vole, ta sponka, když to nejde zpátky. To tak bývá, no. To zakamufluj, někam jí vraž. A ještě to taky musí svítit. No, to je nehodí. Nekoukej na soupeře. Taky se neměl. Dělej. No, pojď. Takej. To je ono, no. Dělej, pojď. Hezky. Zdolení. Hezky. A teď to nebude svítit. Nebude to startovat mě, ale. Už nastartuj. Svítí, rozsvítil. No tak dobrý, no. Tak. Je rychlejší, než zkoumat asi, jak mi to vlastně funguje, když to nemá fungovat.